Děkuji pěkně. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní tiskové konferenci Odborového svazu pracovníků zemědělství a výživy Asociace svobodných odborů a části, když to řeknu, mluvčích zemědělské iniciativy. Všichni jsme připravovali, řeknu, akci včera a myslíme si, že je naší velkou a důležitou povinností informovat občany České republiky, co se nám podařilo, co bylo, nebylo, jaké byly informace, jaké byly dezinformace a samozřejmě vítám i naše, řeknu, posluchače, které jsou po odborových kanálech po celé republice, protože jsme zjistili, že je potřeba udělat další informační linku, protože nejsem spokojen s některými informacemi, které hlavně poskytovala Česká televize a řeknu, podle mě se zpronevěřila svému kodexu, protože dávat takový prostor lidem, kteří se vůbec nepodíleli na přípravě celé akce, považuji, když už řeknu slovo, za nepatřičné. Já si myslím, že asi nejlepší by bylo, kdyby vystoupil kolega Jan Dejsek a představil vám ty ještě věci kolem zemědělství. Současně počítám s tím, že vám řeknu, jak to bude pravděpodobně vypadat z toho pohledu Bruselu a za tu mediální část by vystoupil kolega Březina, aby vás potom seznámil přímo s tou akcí, abyste dostali informace, které jsou opravdu uvěřené a pravdivé a já je případně všechny doložím, aby jsme zbytečně i nediskutovali o tom, jestli je něco pravda nebo jestli je tady nějaká dezinformační zóna, protože to, co se děje v České republice, já tady vidím samé mladé tváře, vy si nepamatujete, jak to bylo za komunistů, to každý dostal nálepku na čelo a podle toho se k němu ten režim choval, takže mi připadá, nechci říkat, že se to vrací, ale že to má spousty podobných rysů. Tak jako měl podobný rys ta demonstrace první na Malostranském náměstí, když proti nám použili paní Mazancovou, která to tak dobře vyjednala, že v současnosti český národ přemýšlí nad tím, jestli vůbec děti budou mít ve školách stravu, protože propustíme radši učitelky a propustíme, řeknu, učitele z družin, jenom hlavně proto, aby měl pan Beck, když to řeknu, čisté svědomí proti koalici. No a to včera, to byl obdobný systém, ale to si nechám až nakonec. Takže kolega Jendejsek. Takže dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Protest, který samozřejmě vyprovokovali ty, kteří dělali ty malé protesty, tak se dali dohromady a vlastně požádali o to, aby jsme dali dohromady velký protest. Tak samozřejmě já jsem s tím souhlasil, pan kolega Dufek k tomu taky samozřejmě byl aktivní, tak se, ten, se tento protest organizoval. Protest neměl tady něco ničit ani někomu škodit. Kdo jste tam byli včera, tak jste viděli, že Praha, já tady jezdím každý druhý den do Prahy, tak nepamatuju za dva roky, že by byla tak prázdná, jak byla prázdná včera, takže všichni mohli projíždět, i když všichni vypravovali, jak nás, jak tam budeme omezovat všechny a tak dále a tak dále. Takže ten protest byl postavený na tom, my jsme upozornili na to, na co upozorňuje celá Evropa. My vystupujeme, když poslouchám ty diskuze a ty besedy, tak se trošku musím opravdu červenat, že my nejsme schopni říct pravdu. My zkrátka žijeme jenom v mystifikaci a ve lži. Když jsem včera slyšel, nebo včera večer slyšel pana ministra, jak vyřídil Úhor takový hlouposti, bych musel někde být zavřený ve sklepě, abych neviděl, že to vyřídili Francouzi, který to vyřídili už někdy 27. ledna. Tak ale samozřejmě vystoupí s tím, jak pro ty zemědělce dělá všechno možný. Ten Green Deal, já jsem o tom včera mluvil na X vystoupeních, je pro lidstvo zkáza, protože vychází z něčeho, co není pravda. Vychází se z dekarbonizace, která je vlastně špatná.
Vy jste mluvili s vědcema, s lidma, kteří tomu rozumí a kteří to se tím zabývají celý život, tak vám řeknou, v době, kdy bylo nejvíc zeleně, to znamená v době zhruba 100 000 let zpátky, tady byli dinosauři, byly miliony zvířat vlastně na planetě. Všichni se uživili proto, že kysličník určitě byl čtyřnásobek. Čtyřnásobek. Proto vegetace fungovala. Protože kysličník uhlíte je základem pro fotosyntézu. A my si vezmeme za program Green Dealu jako hlavní to, že budeme dekarbonizovat. Já už jsem to říkal posledně, ale to zopakuju. Pokud bychom měli kysličníku určitého 0,02 místo 0,038, který máme teďka, tak tady nebudeme nikdo z nás. Takže nebude se tvořit, nebude fungovat fotosyntéza, nebude pro zvířata nic a nebude kyslík. A jestli k tomuhle my nemůžeme protestovat, jestliže my nemůžeme protestovat proti tomu, že někdo řekne Green Dealu, že 25-30% produkčního zemědělství musí zmizet, tak nezlobte se, ale my přece musíme pro ty děti udělat takový prostředí, aby tady mohli slušně žít. Máme všichni děti, vnoučata a chceme, aby tady žili normálně. Green Deal je, ještě jednou, to je ideologie politická, která vlastně nás zavádí do slepý uličky. Vrátím se k tomu protestu. Najelo nám sem podle našich informací kolem 800, někdo řekl 1000, někdo 600, řekněme průměr 800 traktorů. Některý traktory nebyly vpuštěny někde na Ošanech, nevím kolik jich bylo, jestli 2x60, ale že přijeli později, prosím, než bylo dohodnuto, je to možný, nedá se s tím nic dělat, ani to nerozporuju. Ale co mě velice zamrzelo, to je to, že se začalo vypravovat a všechny noviny a všechny sdělovací prostředky s tím vystartovali, že ty, kteří přijeli s traktorama, že nebyli spokojeni. Prosím vás, proč by sem jezdili, když by nebyli spokojeni s organizátorama této akce? Tomu nerozumím, to mě mozek nebere. Ale samozřejmě část odjela, protože ty mají doma živočišnou výrobu, ty v podstatě nám to říkali, ty nás na to upozorňovali, my jsme říkali v pořádku, to je běžný, ale hlavně všechny traktory byly obcházeny a byly focený čísla českou policií. Proto se obrovská část, protože nechtěla mít žádný problémy, já jsem dokonce slyšel, že dostanou pokutu 5000, já si myslím, že to není, protože tenhle protest, občanská vlastně neposlušnost nebo nespokojenost je zákonem nadřazená za těma věcmi, ale uvidíme. Až to přijde, tak to všechno dáme dohromady a dáme to samozřejmě řešit právně. Tak ty lidi z venkova se samozřejmě dost báli a sedli na traktory a odjížděli postupně, jak byli kontrolovaní, focený, ne kontrolovaný, focený jejich čísla. Jestli jsme demokratický stát, tak tomu nerozumím. Všichni říkají, jak já jsem proti demokracii. Já jsem proti demokracii takový, o který jsme mluvili. A tady naznačil kolega Uždufek, co je to za stav v té republice. Takže pak pokročím dál. To, co bylo u ministerstva, tak samozřejmě to právě si prosadili ty, který s těma traktorama přijeli, ty chtěli, my jsme měli sezení k tomu a my jsme říkali, že to můžeme dát bez lidí tam, že to můžeme předat, nebo druhý den, tam bylo kupa návrhů, ale tyhle ty, co jsem jeli s těma traktorama a jejich teda, ne oni, ale jejich organizátoři těch traktorů, těch skupin z různých míst republiky, ty chtěli předávat ten dopis za účasti lidí na ministerstvu, takže jsme to nechali být a nechtěli jsme v každém, když se organizuje, má na to každý trošku jiný názor, ale musí se samozřejmě ty lidi dohodnout a nemůže každý prosazovat jenom ten svůj pravdivý názor. Takže tam to proběhlo podle mě celkem v klidu,
Zaspěvalo se tam Maxinku Sinku, pan ministr jednou útek, protože byl vybučený, podruhý se tam stekal a říkal, co jste vy, pan Velebovi, to je 9letý šéf agrární komory a člověk, který v zemědělství pracoval celý život. Takže to už bylo trošku složitější, ale nakonec to převzal a sdělil nám, že v pondělí u nich nepracuje podatelna, no tak já nevím, jestli měli mají modrý pondělí na ministerstvu, to nevím, ale jasně tam může, to se dá i vyposlouchat z těch povídání, které tam natáčeli tady řada z vás. Takže to bylo nějak bez problému nakonec. Ty lidi se začali přesouvat na malou stranu a část šla vlastně, nebylo jich pár, na vládu, kde přidali ten samý dopis jako panu ministru přímo na vládu. Takže se to postupně dávalo dohromady a v 2 hodiny už jsme měli zhruba podle našich odhadů hned více jak 2000 lidí a když se to sešlo zhruba v 2:30, tak odhadujeme, že tam bylo mezi 4 a 5 tisícema lidí. Samozřejmě sdělovací prostředky sdělili, že to byly stovky. Tak já nevím, kdo jste tam byl, já jsem byl nahoře na tom pódiu, tak teda opravdu stovky to nebyly. Já nevím, proč se to manipuluje a proč se to furt dělá jinak, než je realita. Teď nic nejde, stačí říct, co bylo. Byl jsem hrozně moc překvapený až dojatý, jak lidi byli pozorní, jak lidi poslouchali. Byl jsem na řadě vystoupeních a tam se lidi dali hloučky a kdyby diskutovali a debatovali. Tady to fungovalo krásně, lidi poslouchali, snažili se reagovat. Myslím si, že to bylo důstojné. Zemědělci neudělali nejmenší problém nikomu, jak to slíbili. Udělali se kroky tak, aby jsme upozornili na to, jaká je situace a čím se třeba se zabývat. Takže uvidíme, co se bude dít. Je to velice diskutabilní v tom, že pokud vláda samozřejmě nic neudělá, tak zemědělci určitě nebudou ticho. A abych se ještě vyjádřil k té demonstraci 22. Já bych k tomu nic neměl, ale jet na hranice po roce a půl, kdy se k nám dovezlo obilí nekvalitní z Ukrajiny, kde všechny státy dělali rozbory a nastavili podmínky dovozu, znamená rozbor, jste v pořádku, můžeme kupovat, není to v pořádku, tak naši řekli, to je naprosto v pořádku, my máme rozbory a všechno se. Nikoho to nezajímalo. Já jsem v té době upozorňoval ministerstvo, agrární komora, všechny, že to obilí není v pořádku, že tady bude v našich zásobách. Ale hlavně, co se stane, že se zaplnějí sklady a nebude kam to obilí dát ležních. Takže dneska máme 20. To znamená přibližně za 4 měsíce a 10 dní jedeme do Žní. Jsem zvědavej, kam se to obilí bude ukládat. Jsem velice zvědavý. Protože to obilí z Ukrajiny samozřejmě, tam je cena zhruba 100 dolarů až 100 euro se pohybuje mezi tím. No tak to je zhruba 60% nákladů, který vynaloží zemědělci u nás. Takže, protože na Ukrajině nemají stejné podmínky, které máme my, musíme dodržovat podstatně více věcí než oni. My máme omezený kupu herbicidů a kupu všech různých pesticidů a všeho. Oni tam ještě využívají toho, co u nás bylo před 20 lety zrušeno. A byly tam rezidua, proč se to zrušilo. Takže samozřejmě ty podmínky jsou jiný. Mají tam levnější pracovní síly a tak dále. To kvůli tomu tady nejsme. Jsme tady kvůli tomu, že jsme se připojili v podstatě tomu, co se děje v zahraničí, ale připojili jsme se velice slušně, tak jsme očekávali i slušné reakce naší vlády a našeho ministerstva. Bohužel, jak poslouchám, tak kde vyleze pan ministr, tak tam se mlží, tam se dehonestuje a tam se lže. Takže jsem z toho smutný, protože mě už na moc tom nezáleží. Já jsem člověk, který už se to dlouho v tom pohybovat nebude, ale myslím na ty naše nástupce.
na ty naše děti, ale hlavně na ty naše mnoučata. Jestli nebudeme řešit nic, tak dopadneme špatně. To už ví celá Evropa. Pokud jezdíte po těch demonstracích venku, asi moc ne, protože v těch vzdělávacích procesích jsem tam něco problesklo, ale nebylo toho tam moc, ale takový ty opravdu demonstrace, které se děly ve Francii, tak to jsme dostávali přímo z Francie nebo přímo z Německa. Nikoli ze našich sdělovacích prostředků. Nevím, si sdělovací prostředky si myslí, že tato vláda je zachrání. No, já si myslím, že tato vláda je těžko zachrání. Ale to už nechme vývoji a vlastně budoucnu. Děkuju. Tak já děkuju. Požádal bych kolegu Březinu ještě o úvod. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych pro začátek chtěl naše média, Českou televizi, pochválit mimořádně. A to za to, že jsme před týdnem na tiskové konferenci oznámili tu akci a že nebude proti Pražanům. Česká televize splnila svou roli, řádně informovala občany o tom, že se tato akce uskuteční. Proběhlo několik rozhovorů v televizi, tak, aby občané Prahy pochopili, že to není proti ním. Byla prázdná, lidi opravdu autama nejezdili, a tak byl zachován jakýsi pořádek. No a tím ta objektivita skončila, protože od rozhovoru pana premiéra Fialy, kdy nás všechny, co jsme se na tom podíleli, označil, že jsme proruští, od té doby jsme opět dostali všichni nálepky, jací jsme dezinformátoři, jak nemáme Českou republiku na prvním místě a tak dál. A ono je to opravdu úplně jinak. My máme opravdu Českou republiku na prvním místě. My chceme, aby se v České republice žilo dobře. A pokud opravdu budeme žít ve společnosti, že kdokoliv z nás vyřkne jakýkoliv problém, že s touto vládou v něčem nesouhlasíme, tak přece nemůžeme být onálepkováni, že jsme nějací proruští, šváby a tak dál. Dožene to každého z vás. Každý z vás jednou bude mít nějaký problém, proti kterému se postaví. A jak se postavíte, tak v ten moment jste onálepkováni. V ten moment jste pro okolí označení jako člověk, který nesouhlasí, který je prostě špatný. A ono se s tím nežije velice dobře. Proto se spousta lidí začíná stahovat a bojí se říkat pravdu, která existuje. Vemte si, jak řekl pan Jan Dejsek, Green Deal. Green Deal je opravdu nesmysl. Teď my tady do těch našich děcek tlačíme od rána do večera, jak mají zachraňovat planetu, třídíme odpady, všechno ostatní pro záchranu planety a trajekty nám jezdí po světě tam a zpátky se zbožím, které jsme schopni si vypěstovat a vyprodukovat tady. Teď je to normálně globálně řízené k zániku normálního selského života. Přece nemůžeme převážet maso, nemůžeme převážet potraviny, které jsme si schopni tady vypěstovat. Posměšky spousty lidí jsou takové, tak si tady vypěstujeme banány. Tady někdo mluví o banánech, tady někdo mluví o kiwi. Tady se bavíme pořád dokola o potravinách, který je ten český zemědělec schopen vyprodukovat. Nejsou zemědělec, jsou jenom starosta malé obce, ale vidím, co se kolem mě děje. Když se podívejte, mizí kravíny. Čím se ta půda bude hnojit? Těma dusičnanama. Když to přirozené, ta sláma s tím hnojem kravským do té půdy patří. Jakým způsobem budete ty děcka učit v budoucnosti, že se mají jako živit? Bombónama, broukama. Čím? Teď to prostě postrádá logiku. Celý ten systém je postavený úplně opačně. Nezlobte se na mě, já jsem včera spal na Letenské pláni a když jsem se probudil ráno, jak tam projížděly dvě tři stovky traktorů, tak to byl hukot takový, že ho možná Praha ani neviděla. Pustil jsem si na telefonu zprávy České televize a Česká televize informovala způsobem takovým, že vlastně ti zemědělci teďka škodí. A jeden pán byl probuzený tím troubením v nějaké vesnici, sedl do auta, toho zemědělce si našel a nadal mu za to, že ho zbudil.
A neměl jste tam náhodou řešit důvod té demonstrace, důvod toho protestu, který jsme jasně stanovili jako první, a to byl konec Green Dealu. Kolik z vás v té televizi na ČT1 tento důvod řeklo? Nikdo. Mlčeli jste, označili jste nás za proruské šváby. Jestli se takto budete chovat dál, tak vaše sledovanost bude úplně mizivá, protože minulý, jenom tento pořad na alternativních médiích zhlédlo skoro 2 miliony lidí. 2 miliony lidí. 2 miliony lidí sleduje alternativní média, protože vám nevěří. A budete mít velkou práci, abyste si své diváky zpátky získali, protože pokud budete informovat takovýmto způsobem, tak nechápu, proč má být Česká televize veřejnoprávní. Děkuju. Tak já vám děkuju a teď se dovolím si shrnout některé věci a uvést je na pravou míru a doložit je. To je, když to řeknu, informace hlavně pro Českou televizi, protože jejich včerejší práce teda stála na zalámanou grešli. Jedno oznámení, druhé oznámení, třetí oznámení. V životě jsem neviděl pana Malýho ani pana Driáka, protože ty neměli s tou akcí v prvopočátku vůbec nic společného. A nezlobte se na mě, když si nedokážete ani zjistit, kdo tu akci pořádá, což už jste udělali po druhý. Já jsem si vždycky vážil práce novinářů, protože sice někteří z vás mají smlouvu jako OSVČ, ale jiní jsou zaměstnanci. A já samozřejmě vím, jak je to velice složité, aby si udrželi svá místa v dnešním, když to řeknu, mediálním světě. A vy tam vyprávíte o tom, a hlavně Česká televize, že někdo někomu něco ukradl, tak jenom, aby jsme si rozuměli. Jestli někdo někomu něco ukrad, tak to bylo odborovému svazu panem malým členem ODS, který prostě lhal a vy jste ho, když to řeknu, pouštěli a ještě ho pouštíte dneska. Za druhé pan Driák má farmu, která je ani ne půl roku stará, takže já si dovedu představit, jak jsou to oba dva dobré pračky na peníze, aby stáhli co nejvíc peněz dotací, protože my samozřejmě všechno necháme prověřit, protože když někdo říká, že je soukromý zemědělec a má to všechno registrované jako SROčko, tak to pro mě není soukromý zemědělec. Soukromý zemědělec je ten, co podniká opravdu jako OSVČ. A to se mně právě nelíbí, že v České republice, a proto je mezi nima takový rozdíl a problém, že se nedokážou domluvit. Každý hájí svoje, řeknu, malé místečko, pro korunu si nechá vrtat koleno a proto se už 30 let zemědělci nedokážou domluvit. Jsem u toho opravdu hodně dlouho a můžu vám říct, že když si vzpomenu, jak se mnou jednal ministr Lux, jak chodil k nám na sjezdy a jak jsme projednávali věci s pozicí pana ministra, který v životě neviděl tolik krav, co já jsem musel podojit, neviděl v životě tolik lánu obilí, co já jsem sklidil a neusušil v životě ani šišku chmele, co jsem musel usušit já na statku, tak tento člověk řekne, že škodím zemědělství. Já vám řeknu, co je největším škůdcem zemědělství. Tato pětikoaliční vláda, která lže od začátku a lhala už před volbama. A když se podíváme na současnou politiku české vlády, tak je to přesně v těch dimenzích. Nasazují se proti nám dezinformátoři, agenti, protože to, co se stalo včera s těma třema, který si přinesli vlajky v kapsách, záměrně se natáhli mezi lidi a pak je rychle rozvěsili, aby naštvali tu část lidí. A kdo tam nebyl první? Česká televize. A než jsem to stačil řešit, tak už je volala Česká televize, že se to tam pere. 5 minut to trvalo té policii, než se tyhle lidi uklidili. A nezlobte se na mě, jestli je tohle pro vás gro informací. No to jsme spadli teda do pěkné informační žumpy. A je pravdou jedna věc, že my si to samozřejmě líbit nenecháme, protože na druhé straně bych chtěl, aby všichni slyšeli. V Praze nebyl jediný problém s traktory, ať jste neustále říkali o tom, jak bude těžká situace a jak to nepůjde a všechno. Vy byste měli tím lidem poděkovat a já jim děkuju za vás, že to dokázali takhle udržet. To, že tam byli ty nastrčený Břídilové jako pan Malý, člen ODS, který lhal do televize a vy jste ho vysílali, no tak ano, nemělo smysl, protože opravdu někteří, a to bylo domluveno i s policií, měli odjet na Holešovičky a měli jet domů. Tak to bylo řádně domluveno. A jestli je dneska policie, říkám, už to máme zdokumentováno, že všichni dostanou pokuty, tak ano,
Já jsem samozřejmě také měl, když to řeknu, pokrytý mediální prostor a na té magistrály z jedné i druhé strany. Protýkám, což nebylo domluveno a spunktovali tyto dva pánové, tak stálo 481 traktorů. Myslím si, že žádná televize si to nespočítala tak, jako jsme to udělali my. Takže když si to spočítáte, krát 5 000, tak je to 2 400 000. A já všude zveřejním telefonní čísla a adresy tohle dvou pánů, aby když oni byli takový borci, tak ať to těm lidem zaplatí. Protože my jsme měli domluveno řádné parkování a nebyli by bývali platili vůbec nic. Pokud jde o pana premiéra, víte, naposled tady byl takový premiér, který někdy ujel a musím říct, že jsme dokonce odešli z tripartity. Prý mě tady padá mikrofon. A jmenoval se Topolánek. Ale musím říct, to byl proti současnému premiérovi frajer, protože věděl, že každý máme jiný názor, ale že musíme hledat kompromisy. Tato vláda nechce hledat kompromisy, protože jenom ona má svoji pravdu a vrcholem je, že mě označují za člověka, který se nenechal očkovat. Já mám 4 injekce a 25. února předloňského roku jsem vystoupil v Bruselu proti ruské invazi a musel jsem vysvětlovat i německým kolegům, že prostě není možné s Ruskem obchodovat, když působí, když to řeknu doslova, takovouhle válečnou vřavu. Všichni mě upozorňují, to je omezená agrese. Do dneška se v Bruselu mluví o agresi. Je to legitimní válka, já vám to tady říkám, nikdy nebudu souhlasit s tím, aby jsme podporovali nějaké ruské věci a prosím vás, už to víckrát nepište, protože já nikoho nechci žalovat, protože to nemá cenu s dnešními soudy na to, abych čekal 4 roky na to, aby se mi někdo omluvil. Ale mám za sebou práci pro lidi, podepsal jsem x kolektivních smluv a nemáme se za co stydět na našem odborovém svazu. A řeknu vám jednu věc a každý, kdo bude pořádat akci, která byla tak logisticky složitá a měli jsme na ní tak málo času, pan ministr, mě včera vyčítal, že jsem mu to neřekl. Mám jednoduchou obavu, podívejte se na ty datumy, že se všechno zařizovalo po schůzce s panem ministrem. Všechno. A musím vám říct, že si vážím opravdu, jak to dopadlo, protože nakonec pražáci si to i pochvalovali, protože takhle rychle se po Praze ještě nejezdilo. A vidíte, a byla tady demonstrace. Pokud jde o urážky, které tady byly, no víte, ono někdy je lepší jako s takovýma lidma se vůbec nezahazovat a nediskutovat to, protože ona je historie možná odsoudí úplně sama. A musím říct, že to krásně řekl na televizi Prima včera bývalý prezident, že to už je za hranou slušného chování. Proto taky už nikdy nedám žádný rozhovor České televizi, protože buď to mě pozvou do vysílání, abych to měl přímým přenosem, protože nebudu potom koukat na to, jak se stříhají dezinformace a vysílají úplně něco jiného. To samé je se Seznamem, který vydal včera fotku, jak na dálnici, tady u Pankráce, leží, řeknu, ty šílenci 30 pro Prahu, takže si mohl celý magistrát vyzkoušet, jak to vypadá. Když chtějí sklidit magistrálu, až jim bude chybět jeden průd, to bylo úplně ideální, dostali to zadarmo a mohli to vyzkoušet. Teď těm odborovým věcem, protože to jste tam nenapsali vůbec, nikdo nehodnotil, jestli to bylo jenom zemědělské. Ne, bylo to i odborové, ano. Čeho se lekli všichni ty vládní strategové a ten nerv, kde je jenom jedna podnikatelka, která ještě mimo jiné přesouvá výrobu do Indočíny, tak jsme tam dali i odborové věci, protože části zemědělcům se nelíbí, že není podepsaná vyšší kolektivní smlouva, protože kdo jiný víc brzdil, byl pan Doležal a pan Pícha. A uvidíme, jak se zachová ministerstvo, protože my jsme požádali, aby tuto věc řešil ministr a dal zprostředkovatele, kdo má pravdu. Protože na to, aby nám pan Pícha nabít 3% navýšení mez, tak já prostě pod takovou věce nepodepíšu, protože to je hamba a je to výsměch, kor, když tam má firmy, které opravdu jsou na tom velice dobře. Protože ti, co by potřebovali pomoc, to je to, co jsem říkal i včera, jsou firmy do 30 hektarů.
Na ty všichni zapomněli, protože část soukromých zemědělců rozdělila účelově pozemky, aby mohli brát ty obrovské dotace a nemuseli dělat výrobu vůbec žádnou. Co se týkalo odborových věcí. V žádném případě nebudeme souhlasit s tím, aby vláda schválila zákoník práce, ve kterém bude výpověď bez udání důvodu. To znamená, že vás budou moct vyhodit ze dne na den. Má to obrovské množství problémů a jenom zmíním dva. Za prvé, spousta lidí má nájmy. Ukažte mi potom takového majitele, který podepíše pronájemní smlouvu s člověkem, který jeden den má práci a druhý den nemá a není tam žádná jistota. A ukažte mi banku, která těmto lidem dá jakoukoliv půjčku nebo úvěr. Když se o tom budeme bavit, tak se o tom budeme bavit a tady řeknu úplně jednoduše, jako je dámský systém, to znamená, že dostanou 2 roky odstupného, budou na úřadu práce a úřad práce jim začne schánět pracovní zařazení nebo pracovní místa. Samozřejmě nikomu se nebude bránit, aby si tu práci sehnal sám. Protože NERV nám tady řekl, těch 16 lobbystů nám tady řekli, jenom co oni by vždycky viděli, bez toho, aby nesli jakoukoliv zodpovědnost z podnikání. Za druhé, předčasné důchody. Vláda slibovala, že pro těžké profese zavede předčasný odchod do důchodu, protože je pravda, že u těchto profesí prostě není možné vykonávat práci do tolika let, na které plánuje odchod do důchodu. Zase se nic nestalo. Potom je to otázka minimální mzdy. Nechceme nic navíc. Chceme jenom to, aby Česká republika zpracovala a zavedla transpozici směrnici o minimální mzdě. To není nic, co by si vymysleli odbory v České republice, to je prostě evropská norma. A když pan ministr podporuje ty demonstrace proti té Evropské unii, což je největší paradox, vláda, která si říká, jak byla úspěšná, já nevím, co všechno, když vedla Českou republiku jako lídr v Evropské unii, tak to byla unie na prvním místě. Teď budeme podporovat demonstrace proti Evropské unii, kam jsme se to dostali, takže to je vidět, že ta vláda nemá politiku vůbec žádnou. A k pravicové politice toto má daleko, protože pravicová politika nikdy nepodporovala takové věci. Takže dopředu hlásím, že jsem rád, že někteří zemědělci, kteří nás podporují, pojedou, když to řeknu, na ty hranice, uvidíme, kolik jich bude, ale my jsme jim doporučili, aby nedělali žádné blokády, protože obyčejní řidiči, ty, co chodí do práce za hranice, tak ty za to nemůžou, protože to se musí, řeknu, vyřizovat v hlavním městě, kde jsou ty instituce, kde se za to zodpovídá. A ne hranice a přitvářeli jenom lidem problémy. Poslední věc je ceny potravin. Tak, aby jsme si řekli, je dneska připravená, když to řeknu, ke zveřejnění kolektivní smlouva podepsaná v Penny Marketu. Připravuje se, protože až tam sahá, když to řeknu, odborová činnost odborového svazu. Kolektivní smlouva byla a rok a půl úspěšně za pomoci státních úředníků se brání Lidl kolektivnímu vyjednávání a když Seznam napsal, jak jsem protiněmecký, že jsem řekl, nemůžu to teď tady zopakovat, protože je přede mnou soud, protože Lidl mě dal k soudu, aby mě otravoval život, já se toho soudu nebojím vůbec, tak nikdo není schopen s tím pohnout, takže oni nemusí dodržovat zákony, oni nemusí vůbec nic a víte, co vám řekli, jsem byl v Německu a viděl jsem, jak to dávají dohromady němečtí farmáři, tak první, kam sypali hnůj, byl před Lidl, protože to je nejhorší řetězec z pozice, když to řeknu, sociálních dimenzí České republice. Já to nebudu rozebírat, nechám si to až na soud. Mám dost právníků, kteří se o to postarají, protože to jsem vyjádřil právě proto, že si myslí tento řetězec, že nemusí dodržovat zákony v České republice. V Penny při kolektivním vyjednávání jsem uvedl, že budeme chtít, a včera jsem to řekl, aby Česká republika si vynutila za prvé dodržování zákona o významné tržní síle, který je sice mnohdy bezubý, ale my počítáme, že přece jenom by zemědělcům mohl pomoct. Chceme hygienu, aby se podívala na to, jakým způsobem tyto řetězce prodávají zboží. A chceme, aby se zkontrolovala opravdu otázka
cen, protože potravinářské řetězce jsou povinny informovat zákazníků o dvou druzích cen, a to je cena, která je na pultě, a cena, která je nejnižší za 30 dní. Ani to se tady neděje. A uvidíme, jak to bude vypadat, protože zítra píšu dopis panu ministrovi, aby stanovil zprostředkovatele v kolektivním vyjednávání s Lidlem, protože není možné, aby určitá část prostě podnikatelů si myslela, že může bezbřehým způsobem porušovat zákony České republiky. To je asi na úvod a teďko je řada na vás, abyste se zeptali, co vás zajímá. Děkuju. Nařčením, která tady zazněla, protože Česká televize od ranních hodin včera vysílala od reportérů, kteří byli na místě, to, že nejsou žádné dopravní komplikace, že ty traktory stojí v jednom jízdním pruhu na magistrále. Od rána několikrát do hodiny to zaznívalo. Druhá věc, rozhodně jste nemohli slyšet žádné nálepkování od jakéhokoliv redaktora České televize. Pokud máte pocit, že vás nálepkují politici, tak to ale není problém České televize. A reportéři České televize od rána byli se zemědělci, přijížděli s nimi z různých koutů republiky do Prahy. Sledovali tu jejich cestu, takže to bych chtěl uvést na pravou míru. Pokud je přesto máte pocit, že tam došlo k nějakému selhání, tak samozřejmě máte možnost se obrátit na Radu České televize. A teď dotaz na pana Jandejska. Mě by zajímala vaše reakce na to, že Rohlík.cz stahuje ze své nabídky sortiment vaší firmy Rebit.cz. Co to říkáte? Děkuji. No tak, jestli bude stahovat nebo nestahovat, to uvidíme. Mám nějakou smlouvu, tak si myslím, že ji dodrží. A jestli ukončí objednávky, tak je to jeho právo, na to má, ale jestli to ukončuje z politických důvodů, tak se nezlobte, to je demokracie tady. To jsme to dopracovali. Ale z hlediska obchodu je to vzájemný vztah. Když odhlídnu od toho, že to udělali z důvodu politického, tak oni mají právo na to s náma buď smlouvu uzavřít nebo neuzavřít a odebírat nebo neodebírat. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Já budu tam rád dodávat, ale pokud nebudou chtět, no, tak budu dodávat jinám. To se nic dělat. Já bych se ještě přece jenom, když to řeknu, vrátil k tomu, co jste říkal. Samozřejmě, že máte právo říct si, co chcete. Já mám také právo říct svůj názor, a jestli je tam vysíláte ty lži o tom, jak organizátor akce říká, že někdo mu něco ukrad, tak jestli někdo něco někomu ukrad, tak tomu napřed to muselo patřit. Takže to jsou ty dezinformace, které, když to řeknu, vy pouštíte jednu za druhou. A jinak jim úplně jedno, co vysíláte, vytvořte si tam, co chcete, a doufám, že jednou se tady přece jenom dopracujeme k tomu, že buď to budete jako BBC, kterou já uznávám, anebo pak je lepší, abyste nebrali peníze žádný, ať to ukáže trh, jestli chce vaše informace nebo nechce. Děkuju. Ano, prosím. Světana Katedra Life, já bych jenom předtím, než dám otázku, tady slečně řekl, že ta skupinka provokatérů, která tam byla na tom Malostranském náměstí, tak součástí téhle skupinky je i slečna Oldřiška Blujová, pirátka z Prahy 3, se kterou já mám osobní zkušenosti. Je tam stalking, křivé obvinění a už to je na vrchním státním zastupitelství. Takže ta skupinka je používána prostě na tyhle ty provokace. A ta slečna, mám za to, že když si vygooglíte Oldřiška Blujová, tak vám na Google vyjede fotka, kde je, že snad pracovala i pro Rohlík.cz, to je jenom informace takhle do eteru. Tak moje otázka směřuje k panu Malému. Mě zajímá, protože já jsem tam byl od rána, to bylo vidět, co dělali živé vstupy taky. A když jsem přišel k tomu ministerstvu, je pravda, že Česká televize tam dělala rozhovor, ale bylo to s tou vlnou pana Malého. A já jsem tam zažil pana Malého, který se bavil s reportérem České televize. A pan Malý od samého rána říkal, že pan Jandejsek je pro ně nečitelný, že vůbec s ním nejsou, jakoby, že nejdou společně, že oni tam jsou sami za sebe. Tak tady si kladu otázku, kdy teda pan Malý došel k závěru, že se musí distancovat od té skupiny a kdy sama začal vyjednávat vlastně, že bude součástí tady toho protestu. Jestli můžu na to odpovědět, zaprvé bych se zastal teď klasa na druhou České televize, protože nedávejte si otázky mezi sebou, to bych prostě nechtěl. A za druhé, musím říct, to se musíte zeptat pana Malého, protože já jsem v životě toho člověka neviděl a je pravda, že v pátek, když jsem byl na jednání o zemědělství, mohl bych vám říct, i čeho se to týkalo, protože by vás to možná zajímalo, abych to předeslal dopředu, tak přijel na odborový svaz, vyprávěl nám o tom, jak oni jako samozřejmě ctí všechno, co je, sednul do svého
5milionového auta a projeli s lidma, kteří to připravují, projeli celou tu trasu. Takže podle mě to bylo celý naplánováno a líbí se mi, když někdo vystupuje členem strany, která vládne a vystupuje proti ní. Jinak to jednání v Bruselu se týkalo, abyste věděli, je agenda venkov 2027. Podotýkám, že nechci vás tady školit, prosím vás, protože to nemám zapotřebí, ale ve druhém pilíři jsou peníze pro venkov a pro zemědělce a tady se začíná tříbit názor i v Evropské komisi, že zemědělci už dostali těch peněz dost. Já bych to nekomentoval dál, co je důležité a co není, ale pro nás je důležité, že je jeden názor, že by tyto peníze z druhé pilíře pro zemědělství měly skončit a měly by být opravdu jenom pro venkov. Já jsem tam vystoupil, řekl jsem, že by to nebylo férový, protože je spousta zemědělců, malých farmářů, teď jsem nemyslel jenom Českou republiku, protože já bych vám ještě řekl jednu velice důležitou, jsme členi Evropského seskupení zemědělců, potravinářů a hotelů a pravidelně z titulu i placení peněz Evropskou komisí vyjednáváme s Kopou a Kožekou, řeknu, kolektivní smlouvy. Tak jsem říkal, že by nebylo správné, aby zemědělci prostě neměli možnost investovat do svých strojů, protože je pravdou, včera jste viděli, asi to tak nebude, jak se furt říká, že celá ta Evropa jsou jenom malí zemědělci a to jsou ty, co jak ty krásné věci z té krajiny. Viděli jste, že jsou i velké stroje, protože jak ve Francii, v Německu, ale i v Polsku, na Těšínsku jsou velké plochy a samozřejmě se obdělávají touto technikou. A ještě, abyste měli informace, protože já věřím, že to tady zůstane do budoucnosti, jsem členem skupiny, která připravuje připojení Ukrajiny do Evropské unie, to bude zase pro ty... To je speciální zpráva pro pana premiéra, až bude zase vyprávět o tom, jak on to všechno dělá dobře, protože já jsem toho názoru, že Ukrajina přijde do Evropské unie, bude veliký problém, to tady tvrdím a říkám opravdu jako velice důležitou věc s zemědělskými komoditami. Ona s nima má problémy Evropa, natož ještě až přijde Ukrajina a je potřeba se na to připravit, protože se budou muset prostě změnit některé dimenze, které se týkají zemědělské politiky, protože jinak, viděli jste sami, přeskočím a řeknu, že obilí z Ukrajiny byl problém Polska, takže my jedeme ve čtvrtek pomáhat Polákům, kteří udělali problém v České republice, protože jsem na černo dovezli obilí, které mělo směřovat z Evropské unie. A když si to teda odmyslíte a zůstaneme při zemi, tak to se může stát, až ta Ukrajina se bude přibližovat k Evropské unii. Takže nejenom čeští zemědělci, ale hlavně ty němečtí a francouzští budou mít s touto komoditou velké problémy. A to, co říká ministr, že jako snížíme, teda umožníme tím zemědělcům jako podnikat i na té půdě, co má zůstat levem, tak si všimněte, že on neustále mluví o Vojtěžce. Jako jo. Takže jako aby jsme si rozuměli, určitě Vojtěžka zemědělcům k výrobě nepomůže, protože ta by pomohla možná, kdyby jsme rozšiřovali hlavně živočišnou výrobu. Protože když se podíváte, tak jaká byla soběstačnost ve vepřovém mase? No 100% skoro. 105%. Kde jsme dneska? Stěží na 40. Tomu říkáte, tak jsme to dopracovali, jo, dobře, že všude jinde zvedali výrobu a my jsme ji snižovali. A musím říct, že včera na Primě vystoupil bývalý prezident, vystoupil jako premiér, nepotřebuji to opakovat, a ten tam přesně zhodnotil, jak tam to bylo nadiktováno Evropskou unii. Já jsem jednal s komisařem Fischlerem, všichni ty, co jsou dneska tak chytrý, jak by to mělo být a nemělo, tak nic nevyjednali. Je mi velice líto, nebyl to sice, řeknu, Zeman, ale vyjednával to premiér Špidla a vyjednával to hlavně Telička jako státní tajemník. A jestli si dokáže Česká televize udělat pořádek v archivech, tak tam určitě tam najde dvě tiskové konference s panem Teličkou, kdy už nevěděl kudy kam, vzal mě na tiskovou konferenci na ministerstvu a tam jsme sdělili, že máme obrovský rozpor například v tom, že České republice se snížila výroba mléka vstupem do Evropské unie, protože ano, oni nadiktovali ke všemu kvóty a ty kvóty byly nevýhodné pro Českou republiku. Podotýkám, že to není kritika, protože nikdo už nás dneska nezhodnotí, jaké ústupky musela ta republika udělat, ale každopádně to bylo z pozice zemědělství
opravdu nevýhodné. Ano, možná, že to pomohlo průmyslu, možná je to pomohlo jiným odvětvím, ale z pozice zemědělství to bylo nevýhodné. A komisař Fischler řekl, za další období, a víte, že je v Unii 5 let, za 10 let bude mít Česká republika stejné dotace jako ostatní státy. Do dneška to není pravda. Takže to jsem jenom chtěl doplnit, když už někteří zasvícení zemědělci jako pan ministr, to se mně fakt líbí, to jsou přesně lidi, kteří můžou sedět na všech funkcích, protože všemu rozumí, všechno znají, všechno ví. A vrcholem bylo, když ráno před těma lidma utek a trvám na tom, doufám, že to všichni odvysílají, já bych v životě neudělal takový podraz, abych s jakýmkoliv ministrem nebo s kdekým vedl rozhovory prostě mezi lidma, protože tam se rozhovory dělat a politika dělat nedá. Ta se dělá u stolu jednacího, ta se dělá v klidu a v pohodě a ne, když tam ministr vystoupí a řekne, já si tak, jak, jestli jedná s nima tak jako včera, kdy od nich utek a pak večer tvrdil, jak on to má rád, no tak potěž pámbu, to nás čekají teda pěkné časy. Další, prosím. Český rozhlas, dobrý den. Já bych se nejdřív ráda zastala kolegu z České televize, podle mě to předváděli jako dobré zpravodajství. Ale moje otázka míří na vás, na budoucnost, jaké plánujete další protesty, jestli je plánujete a v jaké podobě. Tak mě bych taky měl říct ano, to vám řeknu. Že líbí se mi, jak se podporujete, to jste z jedné branže. Nevyvážený to zpravodajství bylo v tom, že mě Česká televize nedala vůbec prostor, abych se k tomu vyjádřil. To, že mě volali večer, když jsem měl naplánované, řeknu už jiné tiskové konference nebo jiný vstup, tak nezlobte se na mě, když celý den nemají čas, tak já nebudu těm poctivým, který mě řádně požádali, prostě dělat jakékoliv problémy. To se dohaduje úplně jinak. A jaké plánujeme? Ano, plánujeme další kroky, protože tady se vrátím k tomu včerejšímu vystoupení mému. V tuto chvíli přeskočím Green Deal, protože aby jsme si všichni nalili čistého vína, to jestli udělá předsedkyně komise určité ústupky, tak stejně ty ústupky nepůjde udělat ze dne na den. Navíc komisař Timmermans odešel, ano, já bych řekl, že možná ta pozice se tam zlepšila, protože on prohrál volby, když to řeknu, i v Holandsku, takže ani Holanďani nevěří té jeho politice, tak do voleb se nic nestane a je možné, že mezi tím v rámci daných možností ministři zemědělství tomu uleví, protože všichni se budou po celé Evropě chtít předvíct, aby přece jenom měli lepší pozici, protože to volební klání je to nejdůležitější, ano, to je pravda, a je pravda, že to běží po celé Evropě. Tak Francouzi naplánovali, že první gesto, které se dá opravdu splnit, je, že se nepodepíše dohoda s Jižní Amerikou a že se to přehodnotí. Německo k tomu dodalo, že by to nebylo správně a navrhují kompromis, aby se tato dohoda podepsala v těžkém průmyslu a v automobilovém průmyslu. Což ale Francie hodnotí tak, že počítá, že zase ta Jižní Amerika to nepodepíše. Tak uvidíme, jak se dohodnou, ale já si myslím, že nejlepší by bylo, když už neustále říkáme, že jsme, řeknu, v rámci Evropy znát a slyšet, že bychom se měli spojit s Francií a že by pan ministr měl hlasovat v souladu s tím, jak bude hlasovat, řeknu, zástupce Francie a zástupkyně Itálie. Tak na to my si počkáme a pak teprve stanovíme další kroky, protože je pravda, a to nám nikdo nemůže říct, že nemáme pravdu, že to, že tady ty zemědělci včera byli, musím říct, že některé kroky se urychlily. A je pravda, že část zemědělců jela proto, že nevěří agrární komoře a zemědělskému svazu, že něco dojednají, protože vy jste určitě zapomněli, to je, jako já sedím, že může mít člověk tak krátkou paměť, že jsem pořádal pro zemědělce aktiv v Lucerně, tam bylo 2000 zemědělců, nikdo s tím neměl problém, nakonec jsme šli pochodem před vládu a pan ministr Jurečka na tom aktivu v té Lucerně slíbil, že dostanou zemědělci 7 miliard korun navíc, nakonec dostali v rozpočtu o 3 miliardy míň, takže když to sečtu, což samozřejmě správné není, ale vlastně přišli o 10 miliard, takže zůstanou těch 3, skutečně přišli o 3 miliardy v rozpočtu. Vidíte, fungovalo to. A od té doby agrární komora neudělala vůbec nic. Takže někteří zemědělci si na to pamatovali a řekli, oni nejsou schopni nic vyjednat.
Takže my jsme řekli, dobře, když se té do Prahy, my vám to připravíme a taky jsme to udělali. To, že tam byli tři mluvčí, to byl záměr, protože tak rychlou akci se nedalo naplánovat prostě jinak, než že někdo bude zodpovídat za ten obsah a jiný. Za to, aby ta Praha opravdu nemohla říkat, že zemědělci poškodili. Kdo další? Prosím. Dobrý den, Jan Krejsa, televize Prima. Já bych se taky chtěl zastat kolegů z České televize, protože měli tam dva štáby, jednoho redaktora, který vstupoval do kontinuálního vysílání, pak tam měli Richarda Samka. Byl jsem tam s ním vepředu, mluvili jsme oba se zemědělci, s farmáři i s panem ministrem, takže si myslím, že odváděli dobrou práci. Jenom jsem se chtěl zeptat, pane Dubku, vy jste tady na té tiskové konferenci, když jste oznamovali ty protesty, tak jste říkal, že ta dopravní situace v Praze bude složitá. Ano. A teď říkáte, že my jsme informovali o tom, že bude složitá. Tak to mně přijde trošku v rozporu s tím, co jste vlastně říkal. Protože my jsme jenom informovali o tom, se čím vy jste varoval. Já jsem před ničím nevaroval, to za prvé. Já jsem pouze... Dopravní situace v Praze. Víte, čeština má jednu obrovskou výhodu. My máme hodně bohatých slov, které hodně toho vyjadřují. Ano, my jsme předpokládali, že ráno se, když se usmíváte jak malej kluk, prostě jako, když si to nenecháte vysvětlit, tak já vám ani nemusím odpovídat, protože vy se tady podporujete, tak se nechte zaměstnat Českou televizí. Já vám říkám, že jsem řekl jasně, že bude složitá, složitá byla ráno, ale dopadlo to všechno dobře, protože nikdo si nemohl stěžovat po tom průběhu dne, že bylo něco špatně. Vy nemůžete, řeknu, přijít a říct, všechno bude v pořádku, protože je pravda, když už jste koukal teda na, určitě na Českou televizi, že jsem určitým způsobem podal i ruku Hřibovi, který říkal, jestli můžu garantovat, že pojede městská hromadná doprava. A tady vám musím říct, že ta jela, neměla nikde problémy, až na tom malém incidentu těch tří, co vyndali z těch kapec ty ukrajinský vlajky, ale to si myslím, že se podařilo vyřešit během 5 minut a ty tramvaje jezdily dál. Takže ani Pražané si nemohli stěžovat, že vlastně doprava nejezdila. A víte, já jsem byl vždycky dalek toho dávat silácká vyjádření a měl jsem z toho obavu ráno. Opravdu to já se přiznám, jako to není nic divného. A když řeknu slovo složitá, tak jsem ale byl přesvědčen, že to bude jezdit, že to nebude zablokovaný. A to se nám podařilo. Takže mě prosím vás nechytejte za jedno malé slovíčko, protože já si myslím, že i spousta Pražanů to ocenila, že se dá udělat tak velká akce a že nemusí postihnout Prahu. Podotýkám v určitých dimenzích, nic není 100%. Já bych do toho vstoupil, jestli můžu. My jsme opravdu jako to avizovali. A za druhé, chci zdůraznit to, že všichni ti traktoristé, všichni ti účastníci toho protestu se chovali tak, aby nikoho neohrozili. A to si myslím, že za to jim patří obrovské poděkování, protože ti lidi v těch traktorech opravdu dojeli vyjádřit svoji nespokojenost s politikou současného ministerstva zemědělství. A co se týče té informovanosti, já jsem na začátku svého pochválil Českou televizi a všechny vás, že jste dobře informovali o tom průběhu a musím se opravdu jako vyjádřit k tomu, že měli svoje štáby, já jsem je viděl, ale ten způsob, jak jim informovali, ten už tak prostě legální nebyl, jo. Oni neukazovali ten protest jakože legitimní protest v demokratické společnosti, jo. Oni to neukazovali, že ti lidi mají právo tady s něčím nesouhlasit. Oni je dehonestovali. Oni opravdu hledali prostě záminky tak, aby prostě se na ty zemědělce nepohlíželo, jakože si jdou vydobít svoje právo. To se mi na tom nelíbí. A to se mi právě nelíbí na tom, že to tak je ve všech, jako ve spoustě jiných věcí. Proto vám klesá ta sledovanost. Vemte si, že vy máte některé pořady, příklad už dneska Otázky Václava Moravce, které sleduje třeba 200, 300, možná 400 tisíc lidí. A alternativní média sleduje různé rozhovory 1 000 000, 1 200 000. Jak je to možné? To opravdu znamená to, že vám přestávají lidé věřit. To není můj výmysl nebo něco takového. To je opravdu, to jsou fakta. Alternativní média začínají mít vyšší sledovatost v rozhovorech než veřejnoprávní televize, kterou si platíme z našich daní. Já bych ještě k tomu řekl jednu velice důležitou věc, protože je to takto dohodnuto. Já jsem neměl problémy a musím říct, že oslovila mě Nova, oslovila mě Prima. Navíc Prima mě 2 dny předtím pozvala na vystoupení večer, na tu 9.
hodinu 30. minutu a jako já s tím nemám problém. Já jsem měl problém s tím, že Česká televize prostě řekla, že někdo někomu něco ukrad a v tom je ten problém. Mně je úplně jedno, vysílejte si, co chcete, ale už jste dvakrát lhali, když Mazancová přišla, má 70 členů a řekla, že jim někdo něco ukrad, tak tohle je stejný scénář, tak už tam vymyslete v té televizi něco jiného. Protože abyste věděli, možná bude velice důležité, protože na čtvrtek mě pozvala Prima, pokud to nezrušej, že mám jít do dalšího pořadu a ohodnotit asi pravděpodobně tu situaci ve čtvrtek. A mě vadilo, z České televize jste řekli, že někdo něco ukradl a prostě jste to odvysílali. A nenechali jste dát, když to řeknu, názor těm, co to připravovali. Takže ano, já jsem to včera řekl, připravil to odborový svaz a jestli s tím pan Malý měl problém, tak tam nemusel jezdit. My bychom se určitě o pana Malého jako postarali. A nejhorší na tom je, že když někdo dřepí v ODS a pak řekne, že má problémy, tak ať si to vyřeší na stranické půdě a nejezdí otravovat lidi do Prahy. Já se omlouvám, já musím znovu zareagovat, protože neřekla to Česká televize, že vám to někdo ukradl, že to je jeden z protestujících zemědělců, to je rozdíl. A druhá věc, řekněte mi konkrétní příklad, jak vás nebo zemědělce Česká televize dehonestovala. My jsme uváděli jako hlavní důvody vašeho protestu Green Deal a vysoká byrokracie. Tak to není pravda? Tak jenom uvádíme ty informace, prosím, přesně. Děkuju. Ne, vy uvádějte přesně, protože vy jste nás dehonestovali tím, že jste nedali názor na názor těch, kdo to připravovali. Vy jste pustili jeden názor a nenechali jste informovat tu protistranu. V tom je ten problém a na tom se nikdy neshodne. Nezlobte se na mě, protože vy asi nevíte, ale já, když jsem spal v televizi a zachraňovali jsme ji proti ODS a pomáhal jsem tam redaktorům, tak jsem si myslel, že dělám dobrou věc, protože opravdu redaktoři mají mít, když to řeknu, maximum svého svobodného rozhodnutí. Protože já si myslím, že to není jednoduché informovat prostě veřejnost. A jsem rád, že to tenkrát dopadlo, ale kdybych to věděl, to, co se děje teď, tak bych tam v životě nespal. Vy jste zmínil ten čtvrtek, budete se účastnit, nebudete se účastnit. A ještě doplňující k té předchozí, vy jste říkal, že čekáte na ty kroky na té evropské úrovni, to znamená do toho 26. do té mimořádné rady ministrů zemědělství, nebo jste mělo na mysli? Ne, já mám jiné jednání v Bruselu a samozřejmě my ty informace dostáváme. Já i samozřejmě nejde tady ukázat, ale já vám můžu po skončení tiskovky ukázat, jak mě informuje belgická policie například o protestech, když to řeknu v Bruselu. To, kdo bude chtít, tak ať uvidí a pak budeme se ocenit, jaká je informovanost, když to řeknu naše, řeknu třeba z pozice evropského jednání, které je v Bruselu. A já tam budu v Bruselu v pondělí na jiném jednání a věřte mi, že ty informace z jednání ministru budu mít bezprostředně. Koordinace mezi organizátory těch protestů, ne na té ministerské úrovni nebo politické. Teď jsem vám nerozuměl. Teda. Vy čekáte na to, jak se dohodnete třeba se svými kolegy, kteří organizují protesty v zahraničí? Ne, my to máme jasný jako odboráři. Jako málo kdo z vás ví, že odboráři ve Francii organizovali ty velké protesty, jinak v Polsku to dělá Solidarita, jako jestli chcete. Takže my máme informace, všichni čekají, když to řeknu, na to, co rozhodnou ty ministři. A potom se bude, když to řeknu, připravit. A máte časový rámec konkrétně? Těch protestů? No tak základ je, poslouchejte, ten... Třeba do konce, nevím, měsíce, nebo máte nějaký časový rámec? Ano, máme, protože... Konkrétně plánovat další protesty? No, protože musíme to zhodnotit z časového hlediska, protože před zemědělci čekají jarní práce a ty nepočkají, protože tam to není jako ve fabrice, že zapnete soustruh, vypněte soustruh. Tady je prostě prodleva v rostlinné výrobě a vy to nemůžete odsunout, takže uvidíme, jak se to skloubí časově a s tím, co dohodnou ministři. Bez toho se to prostě zodpovědně udělat nedá. Takže první 26. informace bude 26. Já budu mít další informaci z pozice odboru 27. a pravděpodobně, to ještě nemáme schváleno, místopředseda svazu jede na setkání zemědělců do Bratislavy, kde jsou odborové svazy, takže tam se vyhodnotí také některé věci. No a pak se rozhodneme, protože ono, víte, je největší sranda, moc toho času nezbývá, protože většinou na začátku března už ty zemědělci jsou v polích a prostě k tomu, aby šli někam něco vyjednávat, to nedokážou. No tak od toho mají své organizace, tak uvidíme, ale já jsem teda přesvědčený, že on to určitě pan Doležal a pan Pícha dobře vyjednají. K tomu čtvrtku, prosím. Prosím. K tomu čtvrtku, prosím, jestli se k tomu čtvrtku, samozřejmě, kteří nás oslovili, pojedou tam, my jsme jim řekli, jeďte teda, aby jsme nebořili, řeknu Solidaritu, na rozdíl od nich, já nejsem
ten, co bude říkat, že jdem proti ním, to vůbec není v mém plánu. A samozřejmě budeme si přát, aby ta akce dobře dopadla, ale co tady říkám na plnou zodpovědnost, já se prostě k blokádě hranic nekloním, není to správný a není to ani pravicová politika, kterou se zaštiťuje česká vláda, takže nevím, proč doporučuje pan ministr, aby tyto vůbec, když to řeknu, nátlakové akce byly. A jinak věřím, že Prima dodrží, mě pozvala, myslím, do toho pořadu, co na to naše peněženka, tak určitě bude dost času, abych se vyjádřil. Pokud uznám za vhodný, tak určitě svolám tiskovou konferenci, abych vám dal další údaje, protože není nic horšího, než když ty údaje nemáte, protože pak píšete, že někdo někomu něco ukradl. A našich členů se to dotklo, protože my nikomu nic jako odboráři nekrademe a krát nepotřebujeme. Ani paní Mazancový, ani paní Malým, panu Malým. Tak do další. Tak jestli máte všechno, já vám děkuji.